Ahoj! No zatleskáme pořádně! Čau! Dobrý, vypni to, brácho. Dobrý, tak. Ahoj, Plzeňáci. Jak se máte? Díky moc. Tak jo, jak se máte? Jo, dobrý, tak to je fajn. Vy to máte místo školy? Ne? Je vás tady jak psů. To je dobře, tak já jsem rád, že takovýhle zájem o vysokoškolský přednášky, to je strašně fajn, nevím, jak to vypadá na matice, nebo kdekoliv jinde. Pro ty z vás, co mě neznáte, tak já jsem ten člověk, který dostal na český lvy falešného Jima Carreyho, obletěl dokola celou země kouli jako yes-man a podstatě jsem na všechno říkal jenom ano, obletěl jsem tu země kouli v jedních hadrech, jenom s kreditkou a pasem za 10 dní. Natočil jsem virální video, který málem vyvolalo jaderný konflikt mezi Ruskem a Spojenými státy. Nechal jsem se propašovat kamionem na území Ruské federace, abych následně při mistrovství světa v ledním hokeji vystoupil na led v kostýmu psa. A v neposlední řadě jsem asi jediný Čech, který nasekal na zadek Justinu Bieberovi. Děkuju. Tak jdeme to odbavovat jednu po druhém. Tak jo, nebojte se zeptat na cokoliv, už třeba nikdy nepřijedu, no. Už mě třeba v životě nepotkáte. Tohle je to vystoupení z té komfortní zóny. To, že je samozřejmě pohodnější sedět a držet hubu. Tak. Já rovnou asi odpovím na tu první otázku. Normálně jsme mu domluvili, aby řekl, že jede na přednášku a dokonce nám řekl, že zaparkuje na invalidech. Ale nezaparkoval, byl slušnej. Čau, Kazmo. Já bych chtěl trošku k tomu tvýmu vztahu s nemocnicí. Jednak bych chtěl říct, že teda obrovský respekt za to. Ten yes man to by dodává prostě vždycky, když potřebuji motivaci, tak si to pustím. No, takhle snažím se zrealizovat něco podobného v příštích letech. Nicméně, jak jsi říkal s tím úrazem, nebo vlastně u tebe to byla nemoc. Ano. Tak ty jsi měl něco podobného, co vím, tak jsi měl bouračku teďka. Někdy na začátku tohle roku, já nevím, jestli to bylo. Ano. Jak moc to byl prank a jak moc to bylo reálný. Hele, ale bylo to real shit, mě to auto vrátili před měsícem a stálo to půl míče. Byl jsem 2 měsíce bez auta a jezdil jsem po tady těch akcích i po jako různým moderování a tak třeba 2,5 hodiny někam úplně do nesmyslova. Jsem jezdil, mě kamarád půjčil auto, nevím, jestli víte, jak vypadá Smart. Takže na ty akce, prostě na ty diskotéky a tak jsem vždycky přijel v té krabici od bot. Parkoval jsem vždycky zezadu, vždycky za klubem a dělal jsem, že jsem přijel v limuzíně samozřejmě. Takže, bylo to real, opravdu jo. Se to stalo, je to real shit. A je to ten moment, který jsem tady popisoval, jo? To jsou ty věci, promiň? To není přesně, co jsem si chtěl zeptat. Ale jo, hned ti odpovím, jenom popíšu ten moment, jo? Mně už to stalo nedávno, já jsem jel jsem po dálnici, sypu to prostě 2 kila, spěchal jsem. Já jako mám za to, že když člověk jede rychle, tak naopak má tu pozornost a věnuje se plně tomu řízení, protože by to byl kotel, že jo? Když jedete 120 po té dálnici, tak usínám prostě. A jedu. A měl jsem hlad, tak jsem si koupil prostě vajíčkový wrap a žral jsem ho po cestě jako hovado a jedu jim. A teďka mi kousek prostě toho wrapu spadl tady jako na košili. Tak já jsem se zohnul, vrazil jsem si ho zpátky do pusy a v ten moment, kdy jsem se zohnul, tak se na té silnici něco stalo a byl to taky ta vteřina toho, kdy je to průser a která prostě byla důležitá, abych dával pozor. Takže přede mnou prostě začaly brzdit nějaký auta, něco se tam stalo, tak já jsem se podíval nahoru, zasmikoval jsem to tam prostě neuvěřitelným způsobem, ubrzdil jsem to a zabrzdil jsem na té dálnici skutečně jakoby na poli, na hranici jako té trávy. Zabrzdil jsem, zastavil jsem, fakt na té dálnici jsem zastavil a říkám si, ty pičo, ty se tady málem zabil, jo? Všechno tady to, co jste viděli, prostě, co jsem vám tady ukazoval, jako by skončilo.
kvůli vajíčku, jo, prostě. To je ten moment, kvůli takovýhle blbosti, prostě najednou vám to tady někdo celý vypne. V moment, který je prostě úplně hloupej a pitomej, najednou všechno, co jste ten život dobývali, za čím jste šli, je úplně jedno. No promiň, to je jenom takhle, abyste jezdili bezpečně, pojdej. Tu dobu, kdy ty si boural, tak já jsem ležel v nemocnici taky, jak tobě se stalo něco s autem, mě se stalo s lyžema, měl jsem rozdrcený pátý krční obrat, jsem byl 3 mm od toho, abych v podstatě už si nikdy nezahýbal rukama, nohama. V podstatě mi i dost mi pomohly ty tvý videa v té nemocnici, ale pak jsem si říkal, jako na druhou stranu, třeba ty si moderoval maturák našeho Gimplu v listopadu. A tam jsem si říkal, já jsem tě nepoznával prostě, kdybych nevěděl, že seš to ty, zkomolil si název naší školy už jako na poprvý a takhle. Jako za to, já to jenom dořeknu. Pak jsem věděl, jak ty jsi naboural, ale trošku jsem se kouknul na ten Instagram, co jsi tam dával a vlastně i, já nevím, jak jsi k tomu stavil a já nevím, když jsem byl v takové situaci, kdy člověk přemítá, co by se stalo, kdyby ty 3 mm byly, já už bych se nikdy v podstatě nepostavil na nohy, už bych nikdy nezahýbal rukama, pak jsem koukal, kdy... Přišlo, jako chceš že... říct, že jsem byl na maturáku, kde jsem jako počkej, nebyl... Ten maturák ani neberu tolik, ale... Že jsi vlastně... Jo, já nevím, jenom, ať nezatěžujem tím lidi, že bychom to jo, pak... Jo, dobrý, už budu končit. Aha. Že ty jsi byl... Vlastně, ty jsi naboural, tak potom ty lidi, co se o tebe starali, tak v podstatě vydělají tolik, co ty si řekneš za noc, tak oni vydělají za měsíc možná víc. Mm. A přišlo mi to trošku, i s tím, jak tě respektuju, tak mi to přišlo trošku jako neupřímný k ním. Takhle, jak se schoval, jak si to dával? Jo, vidět, jakoby, já nevím, jestli chápu správně otázku, takže jakoby... Můžeš ještě jednou? Ne, promiň, asi tam bylo spousta dotazů. Co je ten teda klíčový dotaz? Je to to, jakoby, jestli je to fake, že jsem byl na nějaký maturáku, nebo? Já občas za sebe posílám lidi, když nemůžu. Klíčový dotaz je, proč po tomhle všem, co se ti stalo s tou nemocí, teďka se po tej bourače choval, jak se schoval? Proč jsi z toho dělal takovou prdel? Proč? Já. Protože jsem přežil, ty vole. Ne, hele, chci ti odpovědět opravdu normálně. Dělal jsem si z toho prdel skutečně z toho důvodu, když to jako zní takhle, prostě já žiju, ty vole, jako přežil jsem moment, kdy ty policajti, co to tam uklízeli, to prase, tak říkali, ty vole, ty mít prostě jako nemít range a mít menší auto, tak jsi mrtvej. A jako já bezprostředně po tom, co jsem naboural a vylez jsem z toho auta, jo, kdyby prostě napálili ty airbagy, 4 airbagy, vystřelili dým v autě, vylez jsem ven, tak bezprostředně potom jsem se jako začal smát a seděl jsem v tom autě a smál jsem se. A začal jsem natáčet to prase. Je to takový ten moment toho, kdy si asi uvědomíš, že jsi to zvlád, že to je velký průsér, ale že jsi to zvlád, asi neřeším jakoby to, že auto je na sračku nebo něco, já žiju prostě. Asi, myslím si, že Jan Werich to kdysi řekl hezky, řekl, lidi, kteří si umí dělat srandu sami ze sebe, mají právo dělat si ze všech ostatních a z čehokoliv jiného. A to si myslím, že je něco, co já nějakým způsobem s tím, pokud to samozřejmě mělo by to být tak, aby z nikoho neurážel, ale tak, ale proč si z toho, co je vážný vlastně tady a co je k smíchu, kdo to určuje, víš co. Mně ta situace tak přišla, asi to bylo autentický. No, takže prosím vás, já to... Děkuju za dotaz, každopádně. Upřesním teda tázací větu, poprosím teda, jestli někdo má. Nenecháme ty lidi řvát, nebo vy to potřebujete mít v záznamu? No, tak je to lepší, aby jsme slyšeli. Někdo já. Vzadu slyšet asi nebude. Že by bylo lepší řvát, protože oni pak dlouho mluví, když mají ten mikrofon. To je pravda. Kdybys neměl tu finanční injekci od streamu, jak jsi začal tu novou adminčou, co bys dělal? Jestli bys našel nějaký způsob, jak to začít, realizovat své plány, nebo co bys dělal? Pojišťováka. Ne. Hele, jakoby je jasný, že to je super support. Jo, vy už tam píšete ty věci, okej. Okay. A já jdu tady za vama, jsem in the game. Vyber si jednu holku z publika a udělej s ní něco crazy. Vzadu a pak se vrátíme. Kolik viděla jen... Já ho neslyšela, kurva, dobře. Ptal se, jestli ty prachy, které jsem dostal od streamu na začátku, byly důležitý a co bych dělal, kdybych je nedostal, jestli bych to i bez toho dokázal. Já si myslím, že osobně, že jo,
že prostě to, kde jsem, není náhoda a že to je prostě nějaký vývoj systematický práce. A kdyby se nestalo tohleto, tak by se stalo něco jiného. Přišla by jiná situace, jiná nabídka a myslím si, že by mě stejně dostala sem, protože tohle je to, co jsem chtěl vždycky dělat. Mít nějakou velkou show, koukal jsem na Ashtona Kutchera, prostě jak tam prankují v Americe lidi. Dneska je malej, že jo, oproti nám, tyjo. Takže asi takhle, já si myslím, že je to samozřejmě super support a kdyby se to nestalo, tak by to přišlo podle mě jinak. Myslím si to já, třeba ne, třeba tak není, ale já si to myslím, že ten směr jsem vždycky v té hlavě měl a staly by se prostě jiný okolnosti. Jinak kdybych nebyl to, co jsem, tak jsem asi, nevím, já na vysoké škole jsem si hrál jako s burzou a skutečně jsem to dlouho studoval, asi by byl burzovní jako trader nebo makléř nebo něco takového. Jakkoliv to zní pitomně, jo. Prodělal jsem na tom ranec. Pojďme dál. Kolik vydělá jedno zajednutí One Man Show na stream? Hele, kolik vydělá streamu, to nevím. Je to asi jeden z nejčastějších dotazů. How much is it? Já nejsem placený od kliku. Mně je úplně jedno, kolik to uvidí lidí. Proto všechny ty jako diskuze, jo, ty to děláš pro sledovanost. Ne, nejsem youtuber, nedělám to pro sledovanost. Já prostě plním svoji zakázku, to znamená, já jenom odezdám projekt za budget, který je dávno předem dohodlý, na kterou mám smlouvu a nezajímá mě, kolik to uvidí lidí. V podstatě, když to takhle řeknu, je mi to úplně jedno, jestli to vidí milion lidí nebo 500. Samozřejmě, když to uvidí 500 lidí, tak to nebudu dělat moc dlouho, že jo? V tom je asi ta návaznost, ale jinak je to tak, že mám na každý díl budget a tím, že jsem producent toho, tak si ho rozdělím sám a kryju výnosy i ztráty. Myslím si, že většinu, nebo ta situace je taková, že ono to vypadá, že na tom rejžujeme strašný prachy. Jo? Ono to stojí strašně peněz, jsou to dneska jako miliony. A vypadá to, že z toho máme jako hodně peněz, ale já chci, aby ta show byla dobrá. A řekl bych, že 90% těch prostředků prostě vrážíme do té produkce a ani tak se, nebo řežeme to z těch našich honorářů, aby to radši bylo dobrý a kolikrát ty díly skutečně jako platím, že je doplácím z té svý odměny a radši to tak udělám, než aby to bylo nějaký polovičatý nebo pitomý. Jsem prostě připravený to kdykoliv jako by krejt. A kdyby nastala situace, že by jednoho dne stream nebo seznam nebyl a museli jsme to vysílat třeba na YouTube nebo já nevím kde, tak víceméně peníze, které tak nějak střádám, tak si připravu na to, že by ta situace mohla nastat a jsem ochoten to, nebo schopen prostě pár dílů, než se to rozjede, jakoby krejt. Když se dozvíme, co se stalo v podzemí auto areny? Podzemí auto areny, co se stalo? Když se dozvíme, co se stalo? Hele, je to ve fázi, kdy skutečně teďka o tom jakoby nemůžeme mluvit, jo. A nemůžu vám říct, a strašně bych rád, co se tam prostě potom odehrálo. Ale abych teda vás nenechal úplně jako vyschlý, tak... Holky, sněte, ty jo. Byl 1. maj. Se vždycky myslím, že se smějete mýmu vtipu a vy se smějete těm pičárnám, jo. Ne. Teď jsme se myslím smáli tobě teda. Jo, jako, dobrý, buď klidu. Říkejte teď mi vždycky, jo. Dobře, s Justinem Bieberem. Pro mě moment, který vám můžu říct, a víc vám to asi říct nemůžu, je, a to byl úplně jakoby bizár a pro mě životní moment, kdy jsme tam skutečně vjeli do toho podzemí, tak jak jste viděli, vylezli jsme ven a co mě jakoby nejvíc překvapilo, takhle, to video z velké části dál nepokračuje, protože nám pobrali prostě všechny kamery, posadili nás tam prostě první na zem, svlíkli nás tam, prohledali nás, jestli nemáme prostě nějaký skrytý zařízení věci, pobrali nám foťáky a smazali nám všechny karty. To video, který jste viděli vy na internetu, tak je to, který se nám podařilo zachránit přes záchranu dat, co je společnost, která se tím zabývá. Tahli to 14 dní ze dvou karet, to tahli 14 dní, jedna karta stojí 50 litrů a 14 dní z toho tahali to, co jste vy viděli.
a dál to nepokračuje. Průser těch karet je to, že když na ně začnete nahrávat v ten moment, tak už to z nich nikdy nevytáhnete. A my jsme na většinu foťáků potom prostě ještě něco nahrávali. A tohle byly jediný dva, na který jsme nenahrávali. V té době jsme to ještě nevěděli, že prostě nesmíme točit dál, aby se zachovaly ty smazané data. No a nastala tam ta situace, kdy prostě vylezeme z toho auta a mě nejvíc teda překvapilo a všechny, že ten Justin jakoby to tam s náma řešil jako osobně sám, jo. Já jsem čekal, že tam přijdou nějaký lidi od něj, prostě začnou tam s náma je rozebírat, což bylo i to, proč jsem tam jakoby jel docela v pohodě, pak jsem si říkal, hele, tam dole v té O2 areně, tak tam budou nějaký, netoč to, tohle nesmím říkat, budou tam nějaký lidi, nějaký Češi, že jo, jsme v Česku, ty vole, vrátili jsme se z Ruska, tam to byl prostě úplně jiný průser, že jo, tam jsme byli v prdeli, tam nás jako tam nikdo nevyseká, tady jsme v O2 areně v Praze, budou tam nějací prostě Češi, řeknu, no, Kazma, dobrý, dělali jsme si piču, sorry, jdeme domů. A my tam přijedeme do toho podzemí, ty vole, a my tam byli jediný bílí, tam nebyl fakt tam nebyl jako nikdo za českou stranu, protože ta celebrita typu Justin Bieber, když si objedná celou O2 arenu, tak si tam doveze úplně celý vlastní štáb, takže v té O2 areně není prostě jediný člověk v tom zázemí, jakoby Čech, on tam má vlastní lidi. Takže my jsme tam přijeli samý gorli a říkám, ty králo, jak to je průser, jdeme ven, vylezeme a skutečně přišel ten Bieber prostě a začal jakoby do mě hustit, jako what the fuck, co tady prostě děláme, sprdl na první dobrou ty vyhazovače, jo. Říkal jako, how can this happen, guys, prostě, jak se sem jako tyhle lidi dostali, ty úplně jako ty čtyřmetrový gorily prostě, takhle jako sklopený hlavy, že jo, protože věděli, že půjdou hlídat do supermarketu, tyjo, do Walmartu. Takže normálně fakt je tam jako sprcal, on není moc velký, jo. Já jsem si ho přeměřoval, pak jsem ho chtěl trefit, že jo. Takže on jako není moc velký, ale skutečně ten jako respekt, který má v tom svým týmu, že pokud máte pocit, že to je nějaká jakoby loutka, kterou tam manažují ty lidi prostě a on je jenom produkt toho, tak vůbec tak není, skutečně on je ten, který to šéfuje a řeší tam prostě jako o dvě hlavy větší starší chlapy, jo. No a takže jsme takhle stáli a prostě došli jsme k momentu, kdy jsem stál já, vedle mě prostě ten David, ten kluk, který neví ani jak jsem dostal, ten fejkový Bieber, že jo. Za mnou prostě mý, jako naše fejkový gorily, jo, ty naši bodyguardi. By the way, ty byli nakástovaný, jo, ty si mysleli, že jedou točit reklamu, vole, na jogurt. Jo, ty vůbec nevěděli, kam, jako kam jedou a do jaký situace dostaneme, že jo, takže jsme věděli, že ty nás toho nevysekají. Takže takhle stojíme a přede mnou prostě stojí ten pravý Justin a za ním ty pravý prostě černoši, jo. A takhle tam stojíme a on tam prostě do mě jako hustí a byl fakt teda jakoby zlej, jo. Říkal mi, já si sundám brejle, když s ním mluvím, tak jsem si sundal brejle a říkal, co mu nesměju do ksichtu, proč se mu pořád směju. Já jsem si jenom v duchu říkal, ty píčo, my to tady 4 měsíce plánujeme, ty vole, já jsem rád, že tě vidím, ty vole. Takhle jsme tam stáli a fakt si jako pamatuju ten moment a je to jakoby do dneška asi nejvíc věc, která mě jako v životě tak nějak mrzí, kdy tam v této sestavě, jak jsem vám řekl, stojíme a já si říkám, ty pičo, tak to je záběr jako za milion, to je světový prostě, to je prostě tak skvělý, to je záběr mýho života. A zároveň jsem koukal prostě jako periferně, jak těm našim kameramanům prostě berou ty foťáky a jak je tam masej a já si tam stojím takhle před ním, fakt jako centiák před ním, jo, že byl jakoby tak blízko a že už narušil tu zónu toho, kdy je to příjemný, jo. Takhle fakt jako stále jako nastartovaný, že jak oni v té Americe prostě jsou ready, že jo, naběhnou na TC. No a takhle tam stojím a říkám si, ty vole, tak prostě záběr mýho života a nikdo to netočí. Prostě nikdo to netočí. Tak jsem tam stál a říkal jsem si, jako, že bych jediný, co jsem měl v kapse, mobil, že jo. Tak jsem si jako říkal, že bych jako... Ale je fakt blbý, když stojí takhle, jo. Takže jsem tam takhle stál a jenom jsem koukal prostě na něj a dělal jsem jako nevím, už co jsem říkal, z maty byl jsem mimo a koukal jsem prostě na ty jeho ruce, jako kdy mi tryskne z té strany, jo, aby dal ten blok, že jo, a cá! Takže bylo to jako fakt zajímavý, že zároveň jsem se jako bál, pač jsem si byl vědom té situace, kde jsme jako v prdeli, že tam nás můžou fakt rozsekat a nikdo se to nikdy nedozví a zároveň to bylo fajn, že jsem říkal, že on tam do mě jako hučel, chtěl mi dát do držky, byl strašně zlej, prudil tam do mě a já jsem jenom takhle stál a říkal, ty píče, to je fakt von. A hustí tady do mě a za chvíli mi ji nakouří.
Jakože jsem z toho měl zároveň radost, to se vám tady v hospodě při nějakým konfliktu jako nestane moc. Takže tak, asi víc o tom, co bylo dál, nemůžu mluvit víc, než jste viděli. Takže to je jenom taková má osobní prostě životní prohra, že ten záběr prostě mýho života jakoby nemám. Tak ano? Další dotaz z publika se ptám. Někdo? Výborně. A rovnou přečtu další otázku. Platil jsi tu cestu kolem světa fakt ze svýho? Nebo to bylo prdel? Si piš, stálo to ranec. Hele, jak říkám, jsem producent, kryju zisky a ztráty. Co se stalo? Jsi spadl z toho? Já taky, když jsem to viděl, tu částku. Se mi tu zavřela židlička. Ahoj Kazmo, Michal, já bych využil týhle příležitosti, že mám slovo, ale zároveň bych ti položil dvě otázky. První, navázal bych tady na kolegu s těma financema. Jasný, super, využívejte každý příležitosti, splňte si sny, cestujte. Počkej, to byl nějaký hejt, kdo tě poslal? Ne, já to beru, mi se hrozně líbí ta idea, ale problém je, většina z nás si to asi jako zatím nemůžeme dovolit, takže ať se nám to líbí nebo ne, nejdřív musíme na sobě zamakat, nejdřív musíme něco udělat, abychom si to mohli dovolit. To je ta první otázka, ještě nejdřív teda než odpovíš, abych navázal na tu druhou. A to je v posledním díle s Bíbrem si jako dalo by se to tak... Už aspoň víme, kdo ho poslal. Tak, ale to má spojitost. Tak si tam angažoval Babiše. Osobně teda, nevím, mně se to moc nelíbilo, chci se zeptat, jestli teďka zpětně to nepovažuješ za chybný krok z toho důvodu, že třeba lidi, kteří se moc nezajímají o politiku a že třeba potom následně v komentářích jsem to čet, typu, je, hele, jako mě je úplně jedno, co dělá, co se děje tam v politice, ale je tu borec, jo, jako mi se to líbí, já ho budu podporovat. Rozumím dotazu. OK, prvnímu dotazu, že na to samozřejmě nemáte peníze, myslím si, že z toho, co jsem vám tady dneska ukazoval, je to jasný, jo, já byl prostě jeden z vás, já jsem před pár lety seděl tam jako vy a přemýšlel prostě, jestli si můžu koupit startky, nebo jestli je dáme prostě s kámošem na půl a za co pojedu prostě na víkend jakoby domů. A skládali jsme se často na cestu. Já jsem, víš co, prostě jsem z rodiny, kdy u nás jako nebylo moc peněz a tak podobně. Myslím si, že je to o tom, co říkáš. Tady jsi to na té cestě viděl, že se to prostě nestalo přes noc. Je to nějaký progres, je to nějaká cesta. Začínal jsem úplně stejně jako vy. Rozumím tomu, že teďka nemůžete jako se zbalit a obletět svět, že to prostě stojí prachy. Ano, je to tak, asi se to dá udělat v nějaký fázi. Ta message asi je, že to jde. A že to jde i z tohohle místa, že tohle i z téhle lavice, že to je o nějakém čase a o nějaký práci. A ten druhý dotaz, hele, jakoby já jsem si samozřejmě, a byli jsme si vědomi toho, že když toho Babiše do toho obsadíme, tak nejsme blbí. My víme, že on to nedělá, protože jsme takhle super kámoši, ale víme, že si tam prostě přihřeje ty svý body. Jenom my jsme si tam přihřáli ty svý body, přišlo nám to vtipný, přišlo nám to jako moment a myslím si, že ten for byl větší než ty body, který jsme mu jakoby přihráli. Víme, že mu to přihrálo body, nejsme naivní v tom, že ne, a víme, proč on tam šel, ale víš co, my jsme si tam prostě udělali svoji věc, on si tam udělal svoji věc. Já si prostě nemyslím, že je tohle to něco, co z něj udělá premiéra, i když klidně je to prostě, každý to zrnko se jakoby počítá. Je pro mě asi přednější ten for, tenhle ten moment, kdy si prostě nemyslím, že je Hitler. Klidně se to může změnit, může se to za 10 let obrátit a já řeknu, OK, měli jste pravdu, já to hra neviděl, byl jsem pitomec. Ale já si to teďka jakoby nemyslím a proto jsem neměl problém s tím to udělat, ale jsem si vědom toho, že jsme mu tam jakoby nahnali body. Ale nedělali jsme to proto. Jo, chtěli jsme prostě udělat super for. Tak další dotaz? To jste nestýte, já mám Red Bulli, tak za Red Bull dotaz. Ještě takhle, ty vole. Tam Red Bull, to máš žízeň. A zatím se tě zeptám, jaká je tvá další vize s One Man Show a kam se v životě ty chceš dál posunout? Vize 3000. Hele, jaká je vize? Se mě teďka někdo nedávno
ptal na přednášce, jakoby, co si myslím, že je teďka ten trend, co jako, na čem se dají teďka vydělat prachy, nebo jaký vlny se dá teďka chytit, co to prostě je. A já říkám, ty vole, kdybych to věděl, tak tady nejsem a jsem v garáži a už to svářím. No ale, hele, nevím, co bude, nevím, co se stane, ale v rámci toho, že je asi fajn posouvat to neustále dál, tak tím, že jsem přesvědčený o tom, že tady v České republice už je málo lidí, kteří by to znali a že každá ta věc, kterou uděláme, má skutečně až mezinárodní jakoby dopad a zásah, tak ten směr jako té cesty je jasný. Asi když jsme to tady dobili, tak pak už bývá jenom svět. Pak jiná planeta, galaxie, vesmír a tak. Ne, ale myslím si, že jakoby co jiného. Myslím si, že to tak logicky k tomu spěje a pokud se nestane žádný průšvih a my to budeme dělat dál, tak si myslím, že by to jednoho dne mohla být skutečně jakoby celosvětová show. Proč ne? Větší sračky to dělají, že jo? Co si píš? Tak, další dotaz tady. Čau. Jak je na to Markus? Už natáčí? Jak je na to Markus? Hele, Markus má pořád ruku jakoby v pytli. Teď to dokonce vypadá, že bude mít trvalý následky. Může natáčet, ale průšvih je ještě kordy, že to je jakoby kameraman. Že tu ruku má opravdu jako v pytli po tom Bíbrovi. Nemůže ji jakoby třeba takhle zvednout. Jo? Tohle max, co může dát. Takže nemůže třeba hajlovat a tak. Ale takže tak, je v pohodě. Jenom ta ruka prostě je v šitu a jakoby u kameramana je to samozřejmě průšvih. Ale zatím se s tím točit dá, ale je prostě trošku omezený, no. Takže tak. Někdo další? Tak já tam dojdu. A zatím tady máš, jak tvoje blízký a okolí rodina, snad přítelkyně, snáší tvoje výmysly? No. Jinak máš přítelkyni? To byla asi ta otázka hlavní. Kdo se ptal? To nevím. Jo, to je z internetu. Dobře. jo, mám holku. mám holku. A... no, takže tak. A co bylo dál? Jak to snáší rodina? Hele... moje máti je touto dobou prostě jako pravidelným návštěvníkem psychiatrické ambulance, bez legrace. Takže ona je ve fázi, kdy to asi jako nesleduje, ale cítí, že prostě ty lidi kolem ní o mě mluví, takže jakoby spíš jako asi tak cítí, že prostě má nějaký fame nebo něco. A u našich, já jsem to dlouhou dobu tajil, je to vlastně důvod, proč jsem začal nosit ty brejle. Páč jsem si říkal, OK, tak prostě, kdyby náhodou se to prostě zvrtlo nebo něco, tak je sundám a nikdo mě nepozná, že jo. Což se počase ukázalo, že nefunguje od nějaký doby. Je to z dob toho pokojíčku, kdy se to zakládalo. No a já jsem to jako nikdy doma neřekl vlastně. Dlouhou dobu jsem to dělal bez toho, aniž bych vůbec rodičům řekl, že se tohle děje. Nebo že něco takového dělám. Víceméně je to prostě něco, co přišlo samo, co jim řekli pak v práci, tohle to ukázali jim to a teď už to jede dál. Myslím si, že jakoby táta nebo tak je asi, nechci mluvit za něj, ale myslím si, že dneska je jakoby pyšnej na to, že jako stojím na vlastních nohou, že mě nemusí živit ani zaměstnávat a tak podobně. A myslím, že jako snad trošku pyšné, ale to bych nesměl říkat já. Ale je prostě jiná generace a některé věci mu jakoby vadějí, jo? Třeba Heidi Janku, prostě jak jsme podělali, že jo? V tom prvním díle, tak to mi jako volal a říkal mi prostě, že, tyjo, že to je fakt teda zlý vůčiní a tohleto. A to jsem si jako fakt řekl, že asi jako hezký nebylo, že se snažíme z každý tý jako akce být gentlemansky. Na tom prvním díle jsme se to trochu učili. Teď jsem byl v nějakým pořadu asi před rokem a půl v televizi, jmenuje se televize Palladium, to je proto, že vysílá z obchoďáku. A tam ten moderátor měl jako nápad, že by pozval Heidi Janku a mě a nedal nám to vědět, a že bychom se tam střetli. A on jí to teda říkal, jestli by přišla, že jsem tam host a tohle. A ona se nechala slyšet, že ne a že jsem lidské bahno. Tak to mě mrzí, jako samozřejmě chápu proč.
Bylo to zlý. Takže spíš tak jako je to jiná generace a má z toho spíš strach jako z některých těch věcí, že poděláme takhle velký instituce, že se nám to jednou vrátí a že jednoho dne přijdu a budu prostě nevím, mě do práce, protože jsem podělávač a tak třeba, jo, já prostě nepočítám s tím, že bych někam se zaměstnal do práce nebo tak, takže je to spíš takhle, jakoby tenhle ten typ strachu. Tak. Nazdar, prosím tě, dvě úplně mimozní otázky. Odkud máš čepici? Mm-hmm. A co bude v příštím díle? Dobře, čepici dělá můj kamarád DJ Rockstar, je to Ajdu Hovno. Dělám hovno, je napsaný tady. Myslím si, že to můžou nosit jenom lidé jako já, mají právo to nosit. No a takže tak, on to dělá nějak ručně, prostě vozí to z Austrálie, je jich jenom pár. A není to žádný jako prodej nebo merch nebo nic, jenom nemám co na hlavu, tak to nosím. A nový díl vyjde 17. příští úterý o půlnoci. Teď jsme vypustili ven teaser. A já k tomu vlastně nemůžu nic říct samozřejmě. Jediný, co chci říct je, že si myslím, že to bude jako fakt prdel a že až to lidi uvidějí, tak umřou. Konkrétně některý. A myslím si, že je to prostě, že to je velký. Dělali jsme na tom rok. Rok jsme točili tohle video prostě. Rok jsme ho dělali. Takže po roce prostě teďka už jenom dobrušujeme hrany a pouštíme to 17. ven. Tak se na to podívejte, myslím si, že spoustě z vás spadne držka. Dobrý. Další. Stream teď slavil 10 let, jaký je podle tebe rozdíl ve streamu teď a předtím? Stream slavil 10 let, no tak dřív stream měl prostě uživatelskou sekci. Vlastně vzniklo to trochu jako YouTube, kde lidi mohli nahrávat videa, dneska je to internetová televize, kde už prostě musíš mít nějaký deal, že jo, a mít tam nějaký pořad. Hele, je to prostě nějaký vývoj, ke kterému to dospělo. Je to prostě asi pro jinou cílovku než ten YouTube, je to prostě pro starší lidi. Jsou tam víc jakoby profi věci. Zároveň tam je spousta věcí, které se ani mě jakoby nelíbí, ale chápu to, že prostě je to cílovka a není to jenom pro mě. Takže asi tak, je to prostě internetová televize a dneska myslím, že jako nikdo se jí neblíží zatím tím obsahem, který dělá, i když spousta věcí tam třeba je pro někoho jiného než pro vás. Ano, další dotaz tam? Jakou nejlepší otázku si kdy dostal a co si na ním odpověděl? Tuhle. Nejlepší otázku. Jako, je samozřejmě, potýkám se s tím, že se mě lidi ptají na to samý, jo, pořád, že už je to jako oprus. Kamkoliv přijdu, s kýmkoliv se bavím. Neříkám, že to je váš případ, to ne, ale jako dotazy typu, prostě jak to bylo jako v Rusku s hokejem, nebo Yes Man přesně, nebo tady furt prostě jakoby se lidi ptají na ty stejné věci teďka konkrétně, to samozřejmě zase Justin Bieber, jak jsme tam dostali do držky, tak jako sám si ty dotazy, nebo sám dotazy v těch hlavách těch lidí jako tvořím, tak asi pak si nemůžu stěžovat. Ale nejlepší dotaz, člověče, jsou takový, kdy za mnou někdo přijde a zeptá se na něco, na co se mě nikdy v životě nikdo nezeptal. Jsou to spíš takový osobní věci typu jak se máš? Nebo jsi šťastnej? Nebo takovýhle věci jiný? Nebo když za mnou někdo přijde, tím, že dneska se všichni fotí jako blázni, že jo, nebo něco občas někdo podpis, nebo já nevím co, tak je třeba hezký, když někdo přijde, to se mi stalo nedávno, když za mnou týpek přišel a řekl, hele, já nic nechci, já ti chci jenom prostě podat ruku. A nic víc, podal mi ruku a odešel. A já jsem říkal, ty vole, to bylo dobrý. Jakoliv je to legrace. Jako, jsou to ty věci, které nejsou tu stojí, které nedělají každý, tak to jsou asi nějaký taký momenty, který si pamatuju něco takového hlubšího. Ale nechci být moc hluboký. Nemáš už problémy se zrakem, když furt nosíš ty sluneční brýle? No to zánět spojivek už to mám. Hele, jako v podstatě štve mě to už taky někdy, že jo. Nejhorší je to v těch klubech, jo. Kdy prostě tam seš večer, že jo, jsou tam jenom lasery a máš tam prostě s těma lidma dělat nějakou show a já tam většinu času vidím úplný hovno, jo.
Je to fajn, když tam přijde málo lidí, jo, mně to jedno. Já to nevidím, ale... Hele, jednou jsem to prostě začal, tak už to prostě nemůžu asi sundat. Jako, je to nepříjemný. Čau, kdo to tady? Kde? Tady. Jo, tady, dobrý. Jenom mě zajímá... Pojď, no. Mě zajímá, proč najednou chodíš na ty přednášky, nebo proč děláš přednášky. Protože jsme ho pozvali. Protože mě lidi zvou. Ne, ale tak, hele, je to nějaký jako progres toho, asi je to tím, že jakoby tím, co děláme, tak se snažím, aby každý ten díl prostě nebyla jenom pičovina, sranda, hahaha, legrace, ale aby to prostě nesla nějakou message, protože se cítím zodpovědnej za ty lidi, kteří nás sledujou, za ty miliony prostě lidí. Myslím si, že bych jim měl něco předat. Myslím si dokonce, že mám co. A myslím si, že by to nemělo být takhle jakoby pitomý. Jak kdo si řekl, máš zodpovědnost za každého člověka, kterého do svého života připoutáš. Exupéry to řekl, mám dojem. Tak je to tak, prostě vy na mě koukáte a já mám tu moc vám něco předat a cítím tu zodpovědnost to udělat. A nehledě na to, že vlastně to byl taky jeden z mých snů. Já jsem vždycky chtěl jakoby nějakým způsobem vykládat ten svůj příběh a přednášet a mít takový ty motivační keci. Stejně jako když jsem chtěl být prostě rapper, tak jsem objel s Rytmusem tour a před vyprodaným Sasazu jsem rapoval. Všechno se mi jakoby tak nějak povedlo, jsi zvláštní. Ale, takže je to prostě něco, co jsem vždycky chtěl a je to něco, co teďka chodí, co se děje a když někam pozvou, tak jedu a stává se i to, že už to musím odmítat, ač nerad, protože v rámci té osvěty to dělám rád, ale občas se dostanu do toho momentu, kdy už prostě těch škol je třeba tolik, že už se cítím, že zase dělám tu rutinu a že mě to nebaví, že už to jedu dokola a že už prostě samotného mě to nebaví vykládat, tak to třeba na půl roku toho nechám a pak zase se těším, až přijdu a někomu něco řeknu. Takže asi tak, je to pro mě taková forma toho, pošli to dál, dělám to prostě zadara, jedu sem 2 hodiny jak vocas a pak 2 hodiny půjdu zpátky. Proč ne? Nekopu se doma do zadku, samozřejmě, mám co dělat, ale myslím si, že to je důležitý. Tady další otázka, kolik hodin denně spíš a já to doplním, kdy jsi měl fakt nedostatek spánku? Kolik hodin denně spím, kdybych si sundal ty brýle, tak to poznáte. Ne, nebaví, jo, holky, dobrý. Ne, samozřejmě, kdokoliv můžete jít, že to tady nemusíme trávit večer. Hele, spím tak jakoby málo, no. Můj režim je skutečně takový, že ještě já jako nejlíp se mi pracuje v noci, že jsem takový, že se třeba vracím v 6 ráno jakoby domů, kdy celý svět spí, tak já do 6 do rána třeba makám, píšu, vymýšlím, řeším věci, na který přes den není čas, protože přes den ten svět žije, neustále mě někdo otravuje, někdo volá, něco musí řešit, někam jezdit prostě a večer je takový ten klid na tu kreativu, na to být sám a vymýšlet ty věci a posouvat to dál, takže já nejradši pracuji večer, protože všichni ostatní spějí. Průšvih je, že pak musíš i přes den žít a není moc čas na ten spánek, no. Takže nevím, kolikrát jsou to, je to pár hodin, 4 hodiny třeba občas, ale jsou samozřejmě dny, kdy se na to vybodnu a spím normálně 7 hodin, hodím záda, ale většina kor teďka třeba před tím, než to vypouštíme, tak já odsaď prostě jedu zpátky do studia a budu tam asi do 6 do rána zavřenej a v 9 mám zase schůzku nějakou. Je to našlapaný, ale teď jsem tady říkal kolegovi, nejhorší v životě je, když se nic neděje. To je vůbec to nejhorší. Když prostě staneš a nevíš, co máš dělat, tak je fajn se z toho, jako mít toho radši tolik, že je to na posrání, než mít tady tuhle. Asi jsem si to jako tak nějak vybral. Asi bych to nedělal, kdyby mi to nedělalo dobře někdy. Takže tak. Další dotaz. Tady? Tam nahoře. Tady dole? Tady dole. Mě by prostě tě zajímalo téma ty a Bilzerian. Jak jste se poznali, nebo jestli bys nám k tomu něco řekl? To je můj nevlastní bratranec. Dan Bilzerian. Prosím tě, Dan Bilzerian, OK. Byli jsme prostě v Praze a šel jsem po ulici, byli jsme někde kalit prostě s kamarádama a měli jsme tam zrovna s kámoškama i, a ty dvě kámošky byly v Český mis.
A vidíme tam Bilzeriana, šel, jde po ulici a říkáme, ty krávo, tohle to jdem za ním. No a on někde zmizel do klubu a my jsme si od, po různých klubech jsme zjistili, kde je. A šli jsme do toho klubu, jenom z prdele, říkal jsem si, že je nesmysl, v životě se nedostaneme prostě. A tak jsme tam, ale zkusili jsme to, proč ne. A teďka prostě najednou se k nám přihrnul Černoch a začali se, dali jsme se s ním do řeči a on říkal, že je od něj a ty tam byly ty naše holky a on říká, OK, tak ty a ty na ty holky, že jo? A my tam s kámošem říkají, tak pojďte. A říkám, ne, to jsou prostě, to říkám, to je moje sestra a beze mě nikam nejde. On říká, ježišmarja, dobře, tak ty a ty pojďte. Pojďme se na to kámoše a říkám, a tohle to je náš bratranec a ten taky nejde nikam. Takže najednou prostě scéna střih, my sedíme ve VIP salonku úplně uzavřeným a tam sedím prostě já, můj kamarád, ty dvě naše kamarádky, Dan Bilzerian a jeho černý kamarád. A takhle tam sedíme a čumíme na sebe. Jo. V podstatě jsme si ani neměli moc říct, ale nějakým způsobem jsme se tam dostali a jediný, co si pamatuju, je, že jsem se ho ptal a říkám mu, hele, jako Dané, prostě ten tvůj život cool, prostě super, každý den seš někde, že jo, utrácíš miliony peněz, roštěnky, jachty, pičoviny, prostě cinkrlátka, no a říkám mu, hele, prostě teď i tohle se jakoby počase přejíš, že jo, prostě všechno ti počase přijde jako stereotypní nebo jako rutina. Je to tak, prostě mám pravdu? A on se na mě podíval a říkal, co myslíš? No, tohle udělal. Takže to je asi jako message, že třeba se toho asi člověk nepřejí. Takže tak, byla to halus, zase prostě to byla velká halus. Halus typu Jagr, halus typu Bieber, halus typu Jim Carrey. Byla to fakt jako na počátku úplná halus. Ano, další dotaz? Ahoj. Ahoj, kdo pak to mluví dvě? Tady. Jo. Jak dlouho trvá autistovi se stříhat video? A vybrali jste ho kvůli tomu, že byl nejlepší a zdravím Outrunk mluví. Hele, vybrali jsme ho náhodným losem, ale ne, sestříhat to video trvá strašně dlouho. Dřív jsem to stříhal já, prvních několik asi dílů po Rusko jsem to stříhal já. A protože jsem se potřeboval věnovat té kreativě a posouvat ty věci dál a nebejt prostě od rána do noci zavřený jakoby ve střižně, tak jsme hledali toho stříhače. Jsou to jako skutečně, jakkoliv je to abnormální ve smyslu dnešního YouTube a tohle, kdy něco natočíš a nasypeš to tam ještě ten večer. My to fakt jako stříháme měsíce prostě. Jsou to měsíce té práce v té střižně a říkali jsme si, OK, tak najmeme stříhače a bude to rychlejší a já budu dělat tu kreativu. Poslední díl jsme stříhali 3 měsíce. To Rusko 2, jo, prostě, že to je jakoby, každý to stříhá měsíce, pokud to má být dobrý. A je to tak, že jakoby řešíme každou tu vteřinu, víš, prostě fakt jedeme až jakoby na frame. Vteřina má 25 frameů, 24. Že prostě fakt se snažíme, aby tam ani jedna vteřina nebyla zbytečná, aby tam prostě každá vteřina měla smysl, aby prostě ten divák, když ho to zajímá, aby o toho jakoby neotrh oči, proč o něco přijde. Takže zatím to možná, za tím minimalismem a detailismem možná stojí i ten úspěch. Je to voprc, no, je to prostě, je to hrůza, než ten díl vznikne, je to prostě hrůza. Je to i jako taky demotivující, víš, ve smyslu, ztratíš chuť za ten rok prostě už na to video, už to děláš strašně dlouho, už se to nebaví, už tam hrabeš prostě ve věcech, který jsi dělal 100x, už ani nevíš, jestli je to dobrý, prostě my ty díly vypouštíme a koukáme a říkám, ty vole, to je úplná sračka, ty vole. Prostě po tom roce, jo, už ani nevíme, že to je dobrý, prostě už tím ani nejsme jakoby jistý. Takže v nějaký moment je potřeba to opustit a jít dál a říct si, OK, je to hotový, protože to video nikdy není hotový. Já bych tam mohl každý, já bych toho Jima Carreyho stříhal ještě teď, protože furt tam vidím nějaký momenty, a tady by se ještě dal tohle, a tady tohle, napadají tě nový věci. A v nějaký moment se o to musí odprosit a říct, tak, máme deadline a serem na to a pouštíme to prostě ven, jinak tady budeme prostě další rok to jakoby dělat. Takže je ten střih prostě. Je to nutné zlo, které prostě musí trvat takhle dlouho, aby to asi bylo takový. Můžeš si vzít na pustý ostrov jen jednu věc. Co to bude a proč? PS, sestřenice není věc. Jednu věc na pustý ostrov, to je dotaz. Co bych si vzal? Ty vole. Jako. Damn. Asi parník, vole. Abych se dostal zpátky do piči potama.
Asi něco takovýho, no, jinak, nevím. Ahoj. Ano? Ahoj. Chtěl bych se tě zeptat, tři otázky. Pojď. První, když jsi byl yesman, kde se ti nejvíc líbilo, jestli za celou tu kariéru, nebo za tu dobu, co točíš, jestli jsi někdy řekl... Za celou tu kariéru, nebo co to je? Okej. Okay. Jestli jsi někdy řekl, ty vole, jsem v prdeli, tohle jsem posral. A co ti přišlo jakoby nejtěžší úkol, co jsi kdy dělal, nebo nejtěžší věc? OK, dotaz, který se mě opravdu často lidi ptali po tom Yesmanovi, která ta destinace byla nejlepší. Hele, asi to není o tom. Jakoby přijel jsem na to, že to není o tom, že je to prostě jedno, že nejlepší bylo fakt jako vypadnout. Víš, nechat všechny ty věci tady, všechny ty starosti, problémy a každý den být prostě někde v prdeli a každý den mít na starost jenom to, aby si žil, aby si prostě žil na plný koule, byl ten Yesman. A každý den to měl vlastně na úkol jenom žít na plný koule a Markus to točil. Takže nejlepší nebyla destinace, nejlepší bylo prostě na 10 dní vypnout tenhle ten prostě podělaný svět a být tam prostě jenom na tom místě tady a teď v té přítomnosti a víc se úplně srát na to, co se děje tady doma, prostě neřešit telefony, blbosti, nesmysly. Takže to bylo na tom nejlepší. Jinak Bali je samozřejmě cool. No a další dotaz bylo co? Jestli jsi někdy řekl, ty vole, tohle jsem posral, je to fakt z prdele. To je prostě, řekl bych, jako denní chléb až můj, jo. Jako to je prostě, víš co, ještě já se do těch situací tím, že děláme fakt jako průserový věci sami o sobě, tak se do těch situací dostávám fakt jako častěji, než asi normální lidi. Co děje? Jdeš do piči, jo? Jo, na brko, dobrý. Přijď, bude tě to bavit ještě víc. Tak. Zapík, hoši. Jsi to mohl poslat, ne? Tady dokola. Byla legrace. No takže, hele, je to pořád, jakoby... Určitě v každém díle bych prostě našel ty momenty, kdy si říkám, je to v prdeli, ale... Nevím, děje se mi to furt. Nevím, co vypíchnout. A poslední dotaz byl, co nejprůserovějšího se stalo? Hele, nevím, asi ty zážitky jakoby postupem, jak stárnou, tak asi ztrácejí tu autenticitu toho. Takže nevím, co bylo asi objektivně jakoby nejprůserovější, ale tím, že je to asi poslední věc, která se stala, tak s tím Bíbrem, když jsme tam vyjížděli opravdu dovnitř a uvědomil jsem si, že prostě odsaď není cesta ven, tak asi to bylo jakoby... Byl to prostě průser, nebo věděl jsem, že OK, tohle je průser, prostě odsaď už není cesta zpátky, teď se něco stane a my nevíme co. To byl asi takový jakoby adrenalinový moment, kdy jsem si říkal, ty krávo, tak co se teďka bude dít. Takže asi to bylo takový poslední, co si pamatuju. Čau, Kazma, já bych se chtěl zeptat jenom na dvě otázky, jestli šetříš peníze, nebo jestli utrácíš jakoby za kraviny a neřešíš, jestli budeš mít za týden peníze, nebo tak. Jo. A druhá otázka, jestli chceš děti. Jo. Zezněte, kurva. Já budu dobrý fotr. Ne, hele, s penězma, myslím si, že je fajn najít takovou tu rovinu toho, nebo já to říkám takhle, jo. Vymyslel jsem to sám dokonce. Říkám, že chce to mít trochu zdravé neúcty k penězům. Ve smyslu znám spoustu lidí kolem sebe, kteří řeší tu každou korunu a už ten přístup je takovej, že ti to ani nedovolí vyrůst, že ty jednoho dne stejně musíš překonat tu psychologickou bariéru toho, že to riskneš, že vemeš nějaký obnos peněz a prostě to riskneš. Musíš být smířený s tím, že se s tím jako rozloučíš. A lidi, který jako škudlej každý kačák a vidí, že prostě ani nedají v hospodě dýško, nebo řeší, ne, to stojí litr, dva kilo, nevím co, cokoliv. Prostě takhle, jak to je, jak to vnímáte ty prachy, tak už je budete prostě vnímat celý život. Myslím si, že důležitý naučit se mít k ním ten zdravý unrespekt, umět prostě, jenom tak si to zkuste, jen jděte po ulici a nevím, tak vytáhněte z peněžníky 5 litr, hoďte ho do piči a jděte. Na to je jaký cvičení, jo. Nedá se to dělat dlouhodobě, jo. Ne, si samozřejmě dělám prdel, jo. Ale spoustu těch peněz v životě prostě
vyhodíš do hajzlu, ale oni zase přijdou v moment, kdy jsi smířený s tím to udělat a kdy na nich nelpíš. To si myslím, že je ta věc, nebo to pojmenování. Prostě myslím, že je špatný na nich lpět, pak je ani nemůžeš mít, protože v moment, kdy na nich lpíš, tak jsi soustředěný úplně jak blázen a moc to řešíš. Takže asi tak. A já, jestli šetřím, myslím si, že dělám to, co říkám tady tohleto, že mám nějakou finanční jakoby gramotnost už od nějaký doby, jakoby se zajímám třeba o investování a takové věci, nějaký peníze mám po různých jako nemovitostech, mám nějaký firmy. Jsou to věci, které lidi vůbec nevědějí. Je to také můj osobní backup pro to, kdyby to, co tady dělám, čím se bavím, neklaplo, kdyby ten show business v úzovkách nevyšel, tak abych věděl, že jakoby nemusím do práce. A zároveň ti to dává i tu možnost, že to nemusím dělat pro prachy. Víš, že je mi úplně uprdele, že ten díl vyjde za rok, já chci, aby byl skvělej, protože já za ní mám jedny prachy. A když to vemeš, jakože je to dost peněz třeba za ten díl, tak když to rozpočítáš, vydělíš 12, tak i kdyby to byla mega částka, tak je to, vole, plat tady, báby v Albertu, jo? Prostě není to tak cool. V moment, kdy přijmeš to, že to nemusíš dělat pro prachy a sypat to tam jako vocas prostě každý týden nebo každý měsíc, pak můžeš dělat, být svobodnej a nemusíš prostě nikomu jakoby kouřit prdel, víš? Ještě řeknu takhle lidově. že mi nemůže nikdo říct, nějaký šéf, hele, Kazmič, ty vole, to video uděláš nebo půjdeš do píči. Nemůže mi to říct, protože bych řekl, tak já jdu do píči. A to je ta svoboda toho, mít tu možnost a tu moc to udělat. Takže ano, je super ty prachy investovat, je super mít nějakou finanční gramotnost, je to prostě systém toho světa. Když chceš breaknout ten systém, tak ho musí znát. Takže to si myslím, že je jakoby důležitý, to asi jako budujte. A já naštěstí nemám takovou tu potřebu kupovat si hadry, věci, píčoviny. Mě to nezajímá, jako jít do obchodu třeba nakupovat hadry nebo něco, je pro mě půl hodina utrpení a většinou tam pošlu třeba asistentku nebo někoho, aby to vyřeší. A když musím já tam jít, prostě skočit, si nakoupit něco, prostě je to pro mě hrozný utrpení, nemám to rád, nenávidím nakupování a ani nemám věci, které nepotřebuju, nemám potřebu hromadit ty věci. Nevím, prostě, podívej, jsem obyčejná socka, ale nemám tady tohle, víš, že bych si potřeboval kupovat cinkrlátka, pičoviny drahý. Nemám, takže pro mě jsou jako ty prachy z velké části jako fun tickets a do čeho pak jakoby investuje ta zábava. Víš, že prostě pak jdeš ven a tím, že si nekupuju nic moc, vlastně nic nepotřebuji jako kolem sebe, tak když se jdu bavit, tak vůbec třeba neřeším peníze, jako vůbec. Jakože je mi úplně jedno, jestli ten večer tam nechám třeba 500 nebo pade. Jakože jednou jsem se šel kalit s kamarádem a probudili jsme se v Monaku druhý den, úplně ožralý. Takže to jsou pak ty věci, do kterých si myslím, že je fajn investovat, že jsou to ty, jakoby myslím, tohle je dobře, tak není dobrý tím začínat takhle, můžete až nějaký fázi. Ale že to jsou věci, jakoby, to jsou pro mě ty věci, jakoby, které jsou důležité, ty asi zážitky, nebo jak to říct. takže takhle, nevím, jestli byl ještě nějaký dotaz. Čus, Kazmič. Azar. Jenom rychlá vsuvka, rád bych ti poděkoval za celou tvou show, už to sleduju od základky, ty a pruhovaná topeta, takže dík, brácho. A můj dotaz. Předpokládám, že jsi ve vedení celého svého týmu nebo nějakého toho ústředního jádra, takže by mě zajímalo, jak vůbec ten svůj tým vedeš. Nevím, jako jestli třeba celá tvoje show, ta myšlenka je tak silný třeba stimul, to, aby prostě všichni dělali to, co mají. Nevím, tak potom se ptám, jak to prostě děláš, jak vedeš svůj tým, je tam nějaká super věc třeba, co děláš? Hele, jakoby my v podstatě, jak to říct, je to prostě práce s lidmi jako každá jiná. Jasně, že na place to všechno vypadá jako legrace a je a snažíme se, aby jakoby třeba ten plac bylo něco, kde ty lidi chtějí bejt, ale musíme tam odvíct nějakou práci, je v tom spousta peněz, spousty lidí, spousta zodpovědnosti. Jako vyžaduje to nějaký profesionální přístup a to víš, že prostě i my jakoby v rámci toho našeho týmu třeba řešíme jako sračky, jako nepříjemné věci, které prostě holci řešit musí. Je to asi, když to řeknu takhle,
hloupě jako v každý jiný firmě nebo jakýkoliv jiný leadership nebo něco. Já jsem ten člověk, který musí ty věci rozhodovat. Kolikrát musím dělat rozhodnutí, se kterýma prostě ostatní nesouhlasí. A musím se pak jakoby za ně prát, přestože mám to právo veta, tak toho nechci jako využívat, nebo víš, prostě chci, aby ty lidi nebo aby ty myšlenky byly společný, aby se s nima souhlasili všichni. Ale prostě kolikrát tak není. Takže není to jakoby, že bych se tady stěžoval nebo něco. Myslím si, že jsme fajn lidi a že to spousta těch lidí dělá. Ani ne tak pro prachy, ale primárně pro tu myšlenku té společné věci, kterou děláme. Ale jak říkám, no, prostě v momentě, kdy máš kupu lidí a musíš s nima posouvat věci, tak hold, nemůže to být jenom prdel, no. Je to prostě práce. Je to práce jako každá jiná. Jo? Díky za dotaz. Ještě někdo? Nějaký dotaz? Ahoj, Kazmo. Ahoj. Já jsem Verunka, těší mě. Veronika? Jo, Verunka, prosím. Verunka, oh shit. Dobře. Moc ti to dneska sluší, Verunko. Děkuju. Vidím přes ty brýle úplný kulový, pamatuješ, jak jsem ti říkal? Počkej, já jsem tě teď neslyšela, mě tady hučel do ucha. To je dobrý. Já jsem se chtěla zeptat, jak se můžu dostat k tobě do crew. To vypadá jako docela sranda job. A díky předem. Jo. Tak samozřejmě, cest existuje několik, že jo? Hele. Potřebuje mladý, drzý, chudý a hladový. To vždycky říkám. Ale já nevím, a co bys si chtěla dělat? Cokoliv? Nebo potom? Potom. Dobře, tak si to řekneme potom. Spíš asi, asi by to nemělo začínat dotazem, jak se můžu dostat, ale spíš by mělo být ten, to, jakoby ta odpověď, co přináším. Jo? Takže spíš něco nám nabídni. Jo? Tak jo. kazma@stream.cz je můj e-mail, je to opravdu můj osobní e-mail a čtu to pouze já a odpovídám tam, když to nejsou jako vocasoviny. Používám ho jako biz, takže kdybyste nám někdo chtěli něco nabídnout a nechtěli za to peníze, tak... takže tak. Tak, klidně mi napiš. Další dotaz? Ahoj, Kazmo. Ahoj. Tady vzadu. Nazdar. Můj dotaz je, když jsi začínal v tom panelákovém bytě, když ještě nebyla budoucnost jasná, když jsi ještě nevěděl, kam se dostaneš, kde jsi teď, tak jak jsi vnímal názory ostatních lidí, takový ty, myslím, ty negativní, který ti říkali, že jo, chci dělat tohle, dotáhnu to tam a tam, a oni ti říkali, tyjo, Kazmič, neblbni, to se ti nepovede, jak jsi se s tím popral? Hele, já si myslím, že jsem nikdy nebyl ten, který by o těch věcech mluvil. Myslím si, že jsem ten, který je v hlavě vždycky měl a snil o tom, nikomu to moc neříkal a pak to udělal. A pak teprve řekl, koukejte, to jsem přesně chtěl. Takže já jsem asi ani jakoby tohle neventiloval ven, ale obecně tady ty hejty a tady ty věci, s tím se samozřejmě bude setkat úplně každý z vás a v dnešním jako online světě úplně tutově. Já od nějaký doby ty komentáře nečtu, prostě skutečně nečtu, jakoby, jo. Za první na to nemám čas, protože dneska je strašně moc a my, když vydáme díl, samozřejmě se třepu na to, jaký to bude. Ale je pro mě důležitá sledovanost a je pro mě důležitý jenom jakoby to flow, ta atmosféra, prostě ten aktuální moment, ta nálada. Takže já si přečtu prvních 10 komentářů, když nahrajeme video, přečtu si prvních 10 a tam vidím, jestli to ty lidi hejtujou, nebo je to dobrý, nebo blbý. A pak už si to jenom vynásob 1000krát a je to, jak kdybych to přečet celý. Jakoby, jo. Takže na prvních 10 komentářích si myslím, že se dá poznat ten sentiment, ta nálada a víc jakoby nečtu. A obecně jakoby ke komentářům nebo k hejtům, hele, jak říkám, prostě, když ti lidi budou říkat o tom, co děláš, že je to dobrý, teda když ti budou říkat, že to je šílený, tak by se měl do toho pustit, protože když ti budou říkat, že to je dobrý, tak to znamená, že už to dělá někdo jiný, pravděpodobně. Takže za mě prostě jako go on, prostě. Já kdybych poslouchal ty lidi, co mi říkali tehda, tak tady dneska nestojím, vůbec tady nejsem, dělám to, co dělají oni, že jo. Prostě normální nějakou pojebanou práci. A ke komentářům jakoby dneska, tak proti tomu už jsem úplně imunní, protože skutečně jako
si představ, že to píše prostě dítě jako 12letý prostě nějaký poděbaný prostě tlustý týpek jako doma. A já si to s tou mám něco brát. Stejně jako dneska nám už nemůže tady nikdo jakoby co říct, jo. Co mi tady chceš říct, jak mám dělat video, nebo co je na něm špatně? Nikdo tady u nás nedělá lepší videa, než my, kdo mě tady chce poučovat, jak to mám dělat, nebo že to je blbý. Prostě, rozumíš, v momentě, kdy jsi v takové pozici, tak už ti nemá nikdo co říct, jako už jenom krmíš divou zvěř, když to řeknu takhle, a nemyslím to takhle jako povrchně. Takže asi tak, myslím si, že dneska jsem vůči tomu imunní proto, protože už mi nemá kdo co říct dneska z těch lidí. Takže Kazmo, já si myslím, že můžu mluvit za tady všechny účinkující, že děkujeme ti moc krát, že jsi přijel, protože to bylo inspirativní, motivující, zábavný, prostě úžasný. Prosím vás, Kamil Bartošek, velký potlesk. Děkuju.